Pomáhat má hlavně nemocným a starším lidem. Robot má prsty s nehty, kterými může vnímat vjemy o stejné síle jako člověk. 21 tak může zvednout upadlou slámku a vložit ji do skleničky s nápojem, připravit svačinu v podobě opečeného toastu nebo svému svěřenci pomoci vstát z lůžka. Uvědomte si prosím, že tento robot je schopen dělat všechny operace a pohyby jako člověk. Abychom toho dosáhli, vyvinuli jsme speciální mechanismus, který obsahuje i jemná čidla na rukou robota. Robot tak má i prsty s nehty, kterými může vnímat vnější vjemy o stejné síle jako člověk. Prosím, změň pozici své ruky. Ano, prosím, použij invalidní vozík. Děkuji. Není zač.